Ahoj. Já jsem hrozně rád, že mě Karel pozval. Jeho zadání bylo jednoduché. Dagi, připrav nějaký příběhy. Nemusí to být ani moc technický. Můžeš to zkombinovat ze všech svých oblastí, které tady zkusil vyjmenovat. A já jsem hrozně rád, že vlastně budu mluvit o failech, protože když jsem o tom přemýšlel, jakým příběhem začnu tady to moje povídání, tak jsem si říkal, co by bylo vlastně vhodné. A pak jsem si říkal, no, co byl takový jako můj velký fail. A vlastně jsem si vzpomněl na jednu příhodu. Já jsem v 16 letech propadnul z matematiky a teďka jsem si říkal, tak řeknu jim to tady vlastně, aby všichni viděli, jaký jsem byl tenkrát pitomec, ještě se tady Karel teďka může vyblejsknout. A když jsem nad tím zpětně přemýšlel, tak vlastně v tom příběhu toho propadnutí je krásná esence toho, že fuck-upy nebo failry, chyby, mají hrozně blbou konotaci. To je první taková věc. Takže jsem rád, že mě jsem Karel pozval, abyste získali ten dojem, že když někdy někde selžete, ať už to bude v jakékoliv oblasti, tak si z toho nemusíte dělat hlavu. Není to nějaká nálepka, kterou byste sebou nesli. Tak to bylo takové moje první zjištění. Druhý zjištění, které já jsem si z toho odnes, tady z toho teda propadnutí, bylo, že vlastně to, že ty chyby, teda v mém případě to propadnutí, u sebe má blbou konotaci, je vlastně už způsoben tou školou, že vlastně to, co je na té škole takového blbýho a co v nás vlastně vyvolává negativní pocity s nějakým selháním, je to, že my vlastně v té škole nemáme žádný bezpečný prostředí, kde bychom mohli selhat. Tak to je první blbá věc. Druhá blbá věc je, když tam selžete, tak to často vede k naprosto chybným závěrům, jak se z toho poučit. Takže já, když jsem propadnul z té matematiky, tak to vedlo pouze k tomu, že jsem se začal víc mechanicky něco drillovat, abych příště u té zkoušky uspěl, což ve mně teda zaselo hluboký pohrdání tím, abych ty věci pochopil. Prostě udělal jsem jenom to, co potřebuju, abych zvládnul ten reparát. Takže vlastně to je taková esence toho, že si myslím, že kdybyste si tady z té prezentace měli, nebo tady z toho mýho povídání odnes jednu jedinou věc, tak by to bylo, prosím vás, ve firmách, kde jste, tak vždycky budujte prostředí, kde je bezpečný selhat. Já to potom budu ilustrovat na nějakých příkladech, které mě teďka intuitivně přivádějí k tomu, že vlastně tohleto jedno selhání mě vedlo k tomu, že vždycky jsem chtěl, aby ten engineering, který jsem spolu vytvářel anebo potom vedl, aby bylo místem, kde je možno selhat. Ještě jsem měl jeden příběh nebo jednu věc, která mě vlastně inspirovala pro přípravu tady toho povídání. A to byl článek Scotta Berkuna How to Learn from Your Mistakes. A Scott Berkun tam říká, že jsou tři typy chyb. Chyby opravdu stupidní, triviální, chyby jednoduchý a chyby komplexní. Já se ke všem těm třem typům chyb dostanu, nebo těch třech typů fuck-upů dostanu na svém vlastním příkladu, abych vám je vysvětlil. Tak já doufám, že tam skočí další slide. Ještě jedno. Tak, já jsem byl před nějakým časem, je to hromada let v Rusku a byl jsem tam na party a party šla dobře, dali jsme nějakou vodku a já jsem si říkal, hej, jako těm lidem, já mám skvělý vtip, ten je o ruských inženýrech, tak já vám ho řeknu. Takže samozřejmě všichni jako zbystřili, jaký vtip o ruských inženýrech jim chci sdělit a já říkám, během druhé světové války ruský inženýři vymysleli tank pro 100 lidí. No tak to jim úplně takhle vyskočili v oči, že jo, protože v Rusku, co je všechno jako velký, tak to je dobrý. Já říkám, no, jeden sedí a 99 jich tlačí. Můžu vás ubezpečit, že od toho momentu se mnou na ty party nepromluvila ani klika od záchodu. Protože jsou dvě věci, které byste v Rusech měli vědět. Ta první je, že jsou to velký nacionalisti a ta druhá je, že jestli si opravdu něčeho považují, tak je to vítězství v druhé světové válce, který mimochodem neříkají druhá světová válka, ale velká vlastenecká válka. Opravdu stupidní chyba, něco jako když jdete v mokrých botech po schodech, uklouzne vám to a natlučete si záda, jak se mi stalo. Takže stupidní chyby opravdu nedá moc velký intelektuální nasazení se jim vyhnout. Tak, já zkusím další slide. Můžeš to prosím tě pustit, Karle?
Já jsem Magda a chci si půjčit na karavan. Na zonky. Od lidí. Na karavan. Půjčím. Učitelka? Ta bude splácet. Odvážná ženská. Dostala super úrok. Ženská s karavanem? To se mi nějak nezdá. Mně se líbí. Já jí věřím. Zonky zařídil, že se na moji půjčku složilo 107 lidí během 3 hodin. A levněji než v bance. Půjčte si na zonky.cz. Lidé půjčují lidem. Levněji a s klidem. Konec reklamního okénka. Díky. Tady to byla Magda. Když jsme se zonky spustili tady tu televizní reklamu, tak byl rok, byly myslím Velikonoce, duben 2016. Já si to moc dobře nepamatuju, protože výsledkem té reklamy bylo to, že nám skolabovaly stránky zonky.cz. Na konto toho, nebo v tu dobu jsem já teda přišel do zonky a začal jsem ten problém řešit. Nevěřili byste tomu, i v roce 2016 je možný nahodit statický web, který skolabuje díky tomu, že tam lidi vidí reklamu v televizi a začnou tam chodit. Takže ta příčina toho problému není moc zajímavá. Prostě nebyl ten server schopný odbavovat SSL handshakey, to znamená, nebylo možné navázat bezpečný spojení. Řešení bylo čistě praktické, vypli jsme HTTPS a bylo po problému. Já tady o tom nemluvím z toho důvodu, že abyste viděli, jaký je to řešení, když máte problém s HTTPS, ani z toho důvodu, že když spouštíte televizní reklamu, takže byste si tohleto měli vyladit, ale spíš z toho důvodu, že tady ten problém jsme mohli anticipovat, mohli jsme si říct, ano, bude spuštěná televizní reklama, možná někdo přijde, možná bychom buď to mohli udělat zátěžový test toho serveru, anebo jsme si mohli říct, kašlat na to, hodíme to někam na CDN-ku, protože kdo by dneska pro statické stránky prostě provozoval aktivně nějaký backend, byť by byl třeba u Krla. Takže tohle to já nazývám prostě jednoduchá chyba, opravdu jednoduchý přímočarý řešení bez nějakého velkého zamyšlení. Já doufám, že když teďka dám next slide, že to znova nepustí tu reklamu, tak možná Krle musíš... Já jsem Magda. Jo, výborně. Magda už dopůjčkovala. Půjči. Měl byste to i s titulkama. Tak já nevím, jestli chceš ještě jednou pustit. Učitelka? Levněji a s klidem. Tak. A teďka se můžeme posunout určitě na další slide. Jo, dobrý, můžeš. Tak, výborně. Tady to už není zonky, díky bohu. Tohle to je jiný smutný příběh. Naštěstí v něm nehrajou žádnou roli. To je rozplácnutý Boeing 737 MAX etiopských aerolinií. A já jsem ten slide vybral z toho důvodu, že ne, že bych se toho jakkoliv účastnil, nebyl jsem součástí toho engineeringu, který vlastně psal ten software, který si vzal chytře data pouze z jednoho senzoru, ten druhý odignoroval, potom poslal špičku toho nosu letadla k zemi a přestože se mohli piloti zbláznit, tak s tím nic neudělali. Já jsem tenhle ten slide, nebo tenhleto selhání vybral jenom z toho důvodu, že chci říct, že je třetí typ chyb a ty jsou takzvaně komplexní, bo já jim říkám komplexní. Jsou to takové chyby, které mají několik vlastností, nebo selhání. Ty vlastnosti jsou takové, že vždycky, když děláte nějakou, nebo jedna z těch věcí je, že vždycky, když děláte nějakou optimalizaci lokálního minima, tak to vede často k velkým katastrofám. Tak, já to uvedu na nějakém svém příkladu. Bylo to, myslím, někdy v roce 2010, 2011. Já jsem pracoval pro společnost GoodData. GoodData je Business Intelligence Software as a Service, takže tímto se to skvěle hodí sem na Saskaře. A já jsem jednou dostal úkol, který zněl Dagi, máme tady single sign-on. Kdo ví, prosím vás, nebo kdo neví, co je single sign-on? Můžete zvednout ruku? OK, dva lidi, single sign-on, přihlásíte se třeba na Facebook a s tou identitou se chcete přihlásit do jiné služby, nebo chcete přejít do jiné služby, abyste si tam nemuseli zakládat
svoji vlastní identitu, zjednodušeně řečeno, takže se přihlásíte na Facebook a s tou identitou jdete na jinou stránku, která vlastně věří tomu Facebooku, že jste to skutečně vy. Tak, tady to byl nějaký kód, nebo tady nahoře vidíte nějakou JSON message, to byl ten payload, který si mezi sebou vyměňovali ty systémy. Jedna mohla být nějaká partnerská stránka Good Data a druhý bylo Good Data, takže tam šel nějaký takovýhle payload, byl tam e-mail, validita a tak dál. Já jsem byl, už si přesně nespomínám na detaily, ale mým úkolem bylo to, abych tenhle ten JSON rozšířil a abych tam přidal nějaký nové vlastnosti. Původní kód byl napsaný někde v Perlu, já jsem to přepsal do Javy, protože jsem javista, ale říkal jsem si, sakra, co kdyby se fakt něco podělal, protože už jsem byl docela zkušený, takže jsem tady měl takový kód, který říkal, pokud tady dojde k nějaké chybě, tak tady je IO exception, protože co bych asi tak očekával z parsování JSONu, já si to tady zaloguju, že došlo k problému s tím payloadem, ještě jsem si tady chytře ten payload dal a fallbacknu na to původní parsování, který tam bylo. Takže kód byl takhle připravený, ještě jsem takhle tady měl vyčítání nějakých prostě dat. Tak a kód byl připravený k releaseu, release proběhl večer a já, protože to šlo úplně mimo kontrolu, jsem si domluvil na ten večer rande, takže jsme vyrazili tady do nedaleké restaurace Taverna Olympus, je to asi tímhle směrem na Žižkov, takže jsme tam byli rande, dali jsme si takhle, nevím, jestli už jsme měli kalamáry, to se teda přiznám, že si už nepamatuju. První lahev vína, skvělá nálada, druhá lahev vína, už mohlo být někde k půlnoci, možná lehce přes půlnoc, už jsem si mnul ruce, jaký to bude mít grande finále a když byla nálada v tom nejlepším, tak mi začal takhle vibrovat mobil. Koukám na číslo bylo americký, byla to takzvaná plechová huba. Plechová huba je služba, která se říká PagerDuty, kterou jsme používali k rozesílání alertů, když se něco podělalo ve vaší komponentě. Výborně, takže říkám slečně, promiň, musím si tady vyřídit nějaký hovor, bude to za minutku. No, takže, abych to zkrátil, nebyla to minutka, celý ten systém samozřejmě s tím single sign-onem šel do kytek. Já jsem byl z toho Žižkova nutnej běžet, protože Good Data sídlí tady jenom o dva bráky, nebo sídlilo o dva bráky vedle, takže já jsem byl nutnej proběhnout pod Žižkovem, pod Vítkovem, nevím, jestli jste tudy někdy šli. Je tam takový tunel, strašný, je to taková černá díra, protože si tady dáte dneska 3 piva, tak nechtějte tím tunelem projít. Jo, nedělejte to. Tak já jsem tím tunelem proběh, nakonec jsem to opravoval asi do 6 hodin do rána, pak jsem v té kanceláři usnul a bylo porande. A problém byl v tom, že při tom přepisu toho kódu jsem sice počítal s tím, že by něco mohlo jít špatně, ale nepočítal jsem s tím, co a jak by mohlo jít špatně. Tady vidíte ten field validity, který jsem já očekával, že to bude nějaký timestamp, čili datový typ v Javě. No, jenže bohužel, co čert nechtěl, někteří z těch zákazníků ten validity neposílali jako long, ale posílali ho jako datový typ strong, takže tady ten kód, který byl někde u vnitřní metody new parsing a vykonal se, tak vyhodil class class exception, runtimeovou výjimku, nezajímavý pro naše povídání, každopádně nebyl zachycený tady tím catchem, že teď jsem na to šáhnul, doufám, že to, jsem tomu nic neudělal, nebyl zachycený tím catchem a ta výjimka tam probubala někde vejš a ty lidi, kteří vlastně šli přes ten single sign-on, tak se do té naší služby nemohli dostat. No, tady ten problém se stal, kromě toho, že bylo porande a souslečnou to nedopadlo, tak já jsem si říkal, sakra, jako, co s tím budu příště dělat? A samozřejmě v návalu emocí, často když dojde k podobným problémům, tak člověk je zvyklý jednat v návalu emocí, jak si říká. Tak vždycky, když bude nějaký release, tak já budu sedět prostě v té práci a radši nejenom během toho releaseu, ale budu tam prostě 4 hodiny před a 4 hodiny po, kdyby se náhodou něco po. Tak tohleto, když už drobet ochladly ty emoce, tak jsem si uvědomil, že není úplně dobrý přístup, protože to bych nikdy nemohl mít rande ve čtvrtek, protože jsme vždycky releaseovali ve čtvrtek. A vedlo mě to k zamyšlení, jestli bychom ten systém neměli designovat tak, aby když k podobným chybám dojde, aby je ten náš systém dokázal přežít, aby vlastně to, že tam někdo udělá takovouhle chybu, jako jsem udělal já, nutně neznamenalo, že ho to bude
bude budit ve dvě hodiny ráno. Co bylo tady na tom příběhu ještě takový kouzelný, tak to byl fakt, že vlastně to byla nějaká černá labuť. Dokud jsem neviděl, že tam někdo pošle ten string v tom longu, tak jsem vůbec neočekával, že k takové situaci může dojít. Znáte všichni příběh černé labuti? Kdo zná příběh černé labuti? Jo, tak já vám to řeknu. Černá labuť je obecně fenomén, který říká, že jsou vysoce nepravděpodobné události, které když nastanou, tak mají fatální následky. Třeba lidi až někdy do roku 1630 nevěřili, že jsou černé labutě. Proč? Protože do té doby nikdo černou labuť neviděl. Až asi, myslím, někdy v tom roce 1630 nebo 1730, to se nejsem jistý, přistál nějaký Holanďan v Austrálii a poprvé na vlastní oči viděl černou labuť. Takže část těch chyb, které se stávají, obzvlášť komplexních systémech, jsou černé labutě, takže vy jediné, co můžete udělat, je naučit se je přežít. Tak, já přeskočím tady ty kalamáry a poučen z těch předchozích nezdarů jsem se poučil už na zonky. A tady to je tržiště. Kdo znáte zonky? Můžete zvednout ruku? Výborně, skoro všichni. A kdo viděl někdy, kdo je investor na zonky? Jo, pár z vás. Tak jo, a to funguje jednoduše, že je tam část lidí, kteří si půjčou a pak část lidí, který do toho investují, takzvané investoři. A vy jako investoři takhle koukáte na to tržiště a řeknete si, tak tady auto, banka a svatba, to je někdo, kdo to je někdo, komu bych chtěl půjčit, tak mu tady dám, já nevím, 200 až 5 tisíc, nebo kolik tam byl limit. A jedna z věcí, kterou po nás naši uživatelé chtěli a volali po ní, byla možnost rychle se dostat k likviditě. To znamená k těm penězům, který měli v zonky vázen, protože jinak, když jste spůjčili na půjčku, která se úročila 3 roky, tak byste vlastně neměli šanci se k těm penězům dostat dříve jak za 3 roky. Takže jsme vymysleli něco, čemu se říkalo sekundární trh, který vypadal úplně stejně jako ten primární. A to fungovalo tak, že byste mohli ty svoje participace prodat. Tak a já jsem si říkal s tou zkušeností, kterou jsem měl z Good Data, jak my to uděláme, abychom se podobným fuck-upům vyhnuli. No, nakonec nás napadla jedna geniální věc. A napadlo nás udělat takzvaný beta testing nebo fázovaný rollout. To znamená, na ten produkční systém, který jsme v tu chvíli měli s reálnýma penězma, jsme řekli, bude tady nějaká feature schovaná za feature flag. Víte všichni, co je feature flag, jaká je to technika? Znáte launch, kdo zná Launch Darkly? Super, tak já vám vysvětlím, co je feature flag. Je to úplně jednoduchý, představte si, že máte kód, který říká if něco, then, else, something else. Takže máte v podstatě kód, který se na základě nějaký hodnoty rozhodne, že buď to, zjednodušeně řečeno, že buď to vám ukáže verzi A nebo verzi B. Často se to používá na AB testování, nebo může se to používat na AB testování, ale my jsme tady v tom případě, nebo často se to taky používá na to, abyste určité skupině uživatelů zobrazili nějakou funkcionalitu. A proč jenom nějaké skupině uživatelů? Protože si to s nimi můžete pěkně otestovat a vychytat si ty bugy. Takže my jsme si řekli, pro sekundární trh najdeme, vybereme 100 investorů, protože stejně ty investoři to chtěli a oni nám to pomůžou otestovat, protože existuje samozřejmě hromada edge caseů, který vy nejste schopni nějakým klasickým manuálním testováním odhalit. Takže jsme si řekli, nasimulujeme si to nebo vyzkoušíme si to s reálnýma uživatelama, s reálnýma penězma. Takže takhle jsme vyrolovali sekundární trh. Běželo to skvěle, až jednou v 10 hodin večer koukáme, že nám nesedí zůstatky na peněženkách versus proinvestované peníze. A což bylo docela blbý. A jak jsme zjistili, tak nějaký investor, který samozřejmě během toho beta testování ho nenapadlo nic jiného, než si na to rovnou napsat robota, který nakupoval rovnou participace za 5 000, tak on tady tím robotem nakoupil tolik vlastně půjček, že šel do mínusu asi 200 tisíc. To znamená, reálně v tom systému byl někdo, kdo nám dlužil 200 tisíc. Bohužel v kódu jsme zapomněli na drobnou podmínku, která říkala, pokud investuji z peněženky, tak tam vždycky musí být víc peněz než nula. Člověk by si řekl, jednoduchá podmínka, ale i taková se může vykouřit. Nicméně, protože jsme to nevyrolovali všem těm uživatelům, tak to takový problém nebyl, takže jsme milýmu pánovi jenom zavolali, on řekl nothing problém, poslal tam asi 250 tisíc a do druhého dne to bylo zahlazen. Nicméně si nedokážu představit, jak by tohle to vypadalo, kdyby tam ten problém byl a my jsme to pustili takzvaně na divoko všem uživatelům.
tím chci říct, jedna z důležitých poučení je, pokud můžete, dělejte vždycky fázovaný rollouty, obzvlášť když jste v SAS, prostředí, kde to můžete. Další věc je, že každá služba má nějaký early adoptery nebo uživatele, který vás milujou, takže ty se typicky kvalifikují pro takovýhle testování, ty vám hrozně těch chyb odpustí a ještě budou rádi, že vlastně na tom participují. Tak, a já doufám, že můj poslední příběh bude zase ze života. Já jsem rok zpátky, 2018, jsem se připravil na jeden závod, byl to závod ve středním triatlonu, takzvaným polovičním Ironmanu. Poloviční Ironman, 1,9 km plavete, 90 km jedete na kole, 21,1, a.k.a. půl maraton, běžíte. A já jsem si říkal, musím pokořit hranici 5 hodin. Rok předtím, 2017, jsem měl nejlepší čas, jsem měl teda čas tady na tom závodě 5 hodin 45 minut, tak opravdu jsem si říkal, během toho roku 2018, já do toho dám všechno, já se prostě připravím, pojedu na soustředění na Malorku, tam budu najíždět ty objemy na tom kole, budu hodně běhat, hodně plavat. S trenérem jsem si dal dohromady plán a už byl asi poslední týden do toho závodu a já jsem si říkal, jak já vylepším ty své šance. Jo, to už je takový, že nemáte jako prostě co dělat. Jo? Ten trénink, ta těžká dřina vám skončila, už máte jenom ten týden, k tomu se říká takzvaně ladění, tak já jsem ladil. Já jsem ladil s Googlem v ruce. Říkal jsem si, všichni mi říkají, že když pojedu na časovkářském speciálu, to je to kolo vlevo, tak to prostě bude rychlejší. Normálně jsem trénoval tamhle na tom kole vpravo, což bylo moje silniční kolo. Takže první věc, kterou jsem za ten týden před tím závodem udělal, bylo, že jsem si půjčil kolo asi za 8 tisíc, na které jsem do té doby neseděl, nebylo na mě nafitovan. Takže první věc. No a jenže, protože ten Google umím ovládat, tak jsem dál jako začal jako tak prostě šounit, co by se ještě dalo vylepšit. A někde jsem našel, že to, co je důležité, co vás při té jízdě na tom kole brzdí, tak je vlastně váš aerodynamický odpor. Když se podíváte na to kolo z vašeho pohledu vlevo, tak ono má trochu jinou geometrii, takže vy na něm jedete takhle přikrčen, máte lepší aeropozici, menší odpor vzduchu. No a já jsem si někde vygooglil, že odpor vzduchu je i třeba daný bidodama, to znamená lahvema, který vy vezete na tom kole. Tak jsem si říkal, no ty bláho, přece si tady nepůjčím takový drahý kolo, abych potom vlastně si tam přidal větší aerodynamický odpor tím, že povezu víc bidonů. Takže jsem si chytře, tady z toho kola, z toho pravýho, kde mám dva ty bidony, tak jsem si namontoval jenom jeden. Namontoval jsem si na to kolo. No a ještě noc před tím závodem, kdy jsem si nabíjel hodinky na počítači, tak mi bliknul update, tak jsem si říkal, co by mohlo tak jít jako špatně. Já si ty hodinky před tím závodem zaktualizuju. To je jenom softwarový update, to se nemůže nic stát. Takže jsem si udělal jsem si ten softwarový update. No a teďka začal závod. Takže první fuck up jedu, 10 km na tom kole, hodinky mi takhle blikly a já jsem byl bez dat. Ty data jsou docela dost podstatné, protože vy si musíte je to dlouhý závod několik hodin, takže vy si rozvrhnete sílu, je zatím nějaká kalkulace, vy si to měříte, že jo, takže máte nejenom srdeční pás, který vám měří aktivitu srdce, ale i si měříte, jakou silou vlastně šlapete do těch pedálů, což taky víte, kolik můžete šlapat. Takže první problém byl v tom, že se mi zresetovaly hodinky a já jsem najednou neměl vůbec ánuk o tom, na jaký čas jedu. A další problém byl v tom, že samozřejmě bylo vedro, asi tak, jako je dneska venku. A já jsem chytře, jsem měl sice nízký aerodynamický odpor díky tomu, že jsem vesl jenom jednu lahev, za to jsem skoro nedojel na první občerstovačku, protože jsem byl totálně dehydrovaný. A já tady o tom příběhu vždycky mluvím z toho důvodu, že vlastně mě nějaká lokální optimalizace toho, že jsem si řekl, já tady pojedu na 90 kilometrech, možná o 45 sekund pomalejc, tak vedla k tomu, že jsem vlastně z toho kola odstranil ten jeden bidon a pak jsem na to vlastně v tom závodě skapal, takže jsem vyhodil asi 6 nebo 7 měsíců přípravy jenom tím, že jsem prostě takhle dělal lokální optimalizaci a vzal si jenom jeden bidon. Pak těch chyb bylo mnohem víc, ale ty nejsou zajímavý pro to naše povídání. Tak, poslední věc. Co bych chtěl, abyste si odnesli z mého povídání? Chyby jsou chybama, jenom pokud se z nich nepoučíte. Pokud se z nich poučíte, tak jsou to zkušenosti. To je první věc.
Co je důležité, vytvořte si takový prostředí, kde je bezpečný selhat. Jestli ho uděláte tak, že budete používat feature flagy nebo budete mít jiné techniky, to je celkem na vás, ale měli byste se snažit o to, aby pro vás nebo pro vaše kolegy, pro vaše zaměstnance bylo selhání nějakou příležitostí pro to něco se naučit a dál se posunout. A poslední věc, často ty lokální optimalizace vedou ke katastrofám. V mém případě to nebylo nic tragického, bylo to jenom nesplnění nějakého cíle na oltář EGA, ale opravdu jako nezaměřujte se na lokální optimalizace. Když se vám něco nepovede, nesnažte se hned najít tu nejzřejmější root cause, protože v komplexních systémech, kterými se dneska pohybujeme, často to není tak, že ten systém selže, nebo vy selžete z jednoho prostého důvodu, pokud teda nepošlete letadlo čumákem k zemi. Já vždycky říkám, je fajn, kdo z vás dělá retrospektivy v softwarovém vývoji? Děláte retrospektivy? Víte, co je retrospektiva? OK, nějaký postmortems, důležitá věc. Je to schopnost si s odstupem času říct, co se vlastně stalo, jaký byly ty příčiny a co udělat příště, aby se to nestalo. A je tam jedno jediné pravidlo, a to pravidlo je, že to není blameless, že to je takhle, že to je blameless, to znamená, že to neslouží k tomu, aby jsme ukázali, ty karle si to udělal špatně, a je to, slouží to k tomu, aby jsme se z toho všichni poučili. Tak to je za mě asi všechno. Super, děkujeme. Tak, to bylo moc hezké povídání, nic si nesundávej, ještě přijdou dotazy, protože Petr vybíhá do publika a kdo bude mít první dotaz, hlaste se. Tak než tam doběhne, tak Dagi, máš ještě v zásobě nějaký vtip o nějakém inženýrovi, třeba o českých, o německých, amerických, po případě v kombinaci s ruskými? V pohodě, no, Petr už doběhnul, dobrý. Tak tě nebudem trápit. A nepřijde mi vlastně tak vtipnej, jako ten v Rusku. Ano. Mě by zajímalo, jak se spoučil a na kterém kole jezdíš dneska? Jo, jezdím na vlastním časovkářském speciálu, který mám nafitovaný vzadu s diskem. A co bylo docela vtipné, já jsem ten závod jel letos zase a říkal jsem si, žádný softwarový update tam neudělám. No, jenže co se, a dokonce mi to nabízelo softwarový update, teda ne do hodinek, ale do wattmetru, to vám vlastně měří, jakou silou tlačíte do těch klik, ale já jsem si to kolo před tím závodem nes do servisu a takhle mi ho ten týpek přidává potom servisu a říká, tak pane, tak jsme vám tam zupgradeovali tu přehazovačku. Ona mimochodem, jako to kolo má elektrický řazení, má to víc elektroniky než moje první auto Škoda Žigul. Takže i ta přehazovačka v sobě má nějaký firmware, který říká, jakým způsobem se řadí. Takže takhle mi dal to kolo na zlatým podnose. Mě úplně umývalo, že celou tu dobu jsem trénoval na nějakém setupu a mi to prostě zupgradoval. Tak to bylo moje poučení a stalo se mi to, že mi to někdo zupdateoval pod rukou, ale naštěstí to v tom závodě nemělo žádné fatální následky. Bylo teda štěstí. To mi připomíná kamarád. Překonal. Ale ještě z toho bylo takový, že já jsem si řekl, tak když nemůžeš překonat 5 hodin na polovičním Ironmanu, tak se rovnou začneš snažit o celého toho Ironmana, tak jsem si to zajel tréninkově vlastně pod 5 hodin, takže jsem to nakonec překonal, mezi tím 2018 a 2019 jsem se zlepšil asi skoro o 25 minut nebo něco takového. Okay. Já mám tady jenom to, kamarád, když si letěl někde letadlem, letadlo mělo zpoždění a když konečně teda jako na to, tak začali rolovat a kapitán říká, omluváme se za zpoždění, letadlo mělo nějaký softwarový problém, takže jsme ho restartovali a už můžeme letět. Okay. Chtěli tím uklidit všechny, ale... Taky co firmware v pomocném motorku? Máš ho tam? Ne, tam žádný pomocný motorek krle není. Tak jo, ještě nějaká otázka? Tak určitě. Předám slovo. Dotaz, ano. Jo, já se ještě zeptám na jednu věc. Řekl jednu takovou docela dobrou myšlenku.
ale já bych chtěl nějaký bližší informace. Ty jsi říkal, že ideálně, aby v každé firmě bylo takový prostředí, aby se lidi nebáli ty fuck-upy udělat, a tak jako máš nějaké doporučení, co pro to udělat, aby to v té firmě prostě šlo zvládnout a bylo to prostě bezproblémový a ty lidi se nebáli třeba občas i zariskovat a jo, to zvládnout. Tak, jo, no tak hlavně buď to ty lidi musí mít ten mindset, a což někdy ty manažeři nemají, tak potom přijdou na řadu právě takový příběhy typu PAD 737 MAX, kdy prostě těm lidem se snažím, nebo často jsem se jim snažil vysvětlit, že bez ohledu na to, co budeme dělat, jakkoliv ten software budeme testovat, tak tam budou vždycky chyby. A že my se musíme naučit ty chyby přežít, naučit se je přežít, ten systém koncipovat tak, aby nám ty chyby odpouštěl. A to byl vlastně takový první krok k tomu, abychom měli prostředí, kde vlastně ty lidi se mohli učit, protože potom byla i nižší bariéra k tomu, aby třeba se nebáli dělat změny. Takže tohle bych řekl, že asi nějaké moje doporučení. Často docela dobrý je dělat i blameless postmortems, to znamená říci, co šlo špatně, jak se chceme zlepšit. Ale samozřejmě si dokážu představit, že jsou firmy, kde tohle to vůbec člověk neprosadí. No. No, prostě ten mindset těch lidí může být takový, že netolerují jakýkoliv selhání. A tam bych potom teda zvážil svoje další působení v těch firmách. Tak tohle byl problém Černobylu, ne? Že tam věděli o chybách, ale báli se to říct. Jo. No, tak a proto to nakonec bouchlo. Jo. Já myslel, že i ty inženýři dělali všechno dobře, stlačili tlačítko AZ5 a bohužel AZ5 byl poslední hřebíček. No jasně, ale ten důvod, proč tam oni o té chyby věděli dávno, že? No to prostě báli se to říct všem ostatním, že tam je takový problém a tajili to, že? Jo, myslím, že jo, že vůbec tenkrát v té době ta sovětská kultura byla posedlá takovým utajováním a špiománií a to samozřejmě nevedlo k tomu, že by se ty lidi mohli otevřeně mezi sebou bavit o tom, kde jsou jaký problémy a jak jim případně předcházet. Okay. Sledovali jste třeba nějaký zdroje, kde se můžete poučit z chyb jiných, jako nějaký blog třeba, nebo nějaký médium, kde se... Já vždycky... Na GitHubu, když si dáte vygooglovat, tak na GitHubu je list of postmortems. Takže tam si člověk může najít různé selhání různých softwarových společností. Tak to doporučuju přečíst. A já třeba, když jsem tady o tom tématu, když jsem o tom začal přemýšlet, nebo k tomu přemýšlení tady o tom, jak vlastně ten systém designovat, proč je důležitý umět ty věci přežít a nesnažit se jim za každou cenu předcházet, tak mě k tomu vedly dvě věci. Jednak jsem to tuším zachytil někde v článcích Netflixu, vlastně o tom, jak je udělaný technologický Netflix, a potom z knihy Black Swan, Černá labuť, kterou napsal Násim Nicholas Taleb, a ta knížka je právě o černých labutích, plus vydal další pokračování a ta knížka se jmenuje Antifragilita a já tyhle ty knížky zmiňuji skoro na každém povídání, kterým říkám. Oni ty knížky nejsou vůbec technický, je to spíš takový filozofický, takže Černá labuť, Antifragilita, Taleb. A z toho člověk si může vyvodit hodně poučení, nejenom teda, nebo často do softwarového vývoje, ale i obecně k fungování světa. Tak jo. Tak jo, Dagi, díky moc, ještě jednou zatleskáme.